Może być za ostro mu kliknąć, że? Lubi, masz pracę niejako. Let's be. Cože, cože, cože? Let's be. Já si pre dobré, já to tvoje keci. Ty vole, ta Moskva je tady zase nějak rychle, já to nechápu, jak ty můžu být tak rychle. Moskva je rychlá. Jo, ale vím to, kde oni jsou, kde jsou teprve my, ty vole. Škepuje, jo, já tam, tam nechce kvůli tý Moskvě. Tři lodě na mě čumí. Jerry, ještě nesvítím, ale bude tady jeden lišák. Jasně, jo. Další lodě. Holičko, co? Na středu, nebo? Radarem ho nespotnu. Je, yeah. Čimík. Vidím, děli. Jo, to jsem tam vidět. Jsou na tebe trpy, ne? Jedno schytám. Co je lečí? Protože se mi opálím. Byl nasranej. Nevidím teďka Montano srať. Ode mě dostal Hindias. Je. OK, já tam taky jedu. Jde dal zo? Jo. To obuzu možná račknout v Moskvu. Takže můžu. Dostane pěknou sodu. To stalo dobře, kuci. Jazyku je tvůj. Torpeda jedou. Já mám cečku trošku protáhnout teda, jo, zbytevku. Montana už nemá moc života, kus. Až. Mám jasně, ale to je na hovno všechno. Jazdí ho, dá. Úplně v klidu. Ale, no, brzdí, jazdí, nebo toč se já doprava, vím. toč se. No zase není tak obratný, va. Chápu, toč se. No, není opravdu, demon není až za stolik. No, je po mně, zaplavuju se a... Nemáš, jde máš opravit. Ne, jsem při chvilku hořel. Kurva. Hoří. Ne, škoda. Ale dobrý jersey, jsme ho hráli dobře do stranu. Ty skrůli opravy, ty bylo vždycky. To celý pojebou tu hru. Ale dobrý, zahráli jsme kluci, pěkně vyhráte.
Rizigo, vyčistili jsme druhou stranu. Jo, jo, pak trochu mají bez toho. Ještě dostalo. Ale byli jsme tam dvě lodě, ne? Jednoho Torpíka, jednoho Mosku trapnou, ne? Pouštím Torpy, jo. Jsem tam 72, jo. Zindia jsem, Kalniku, jo, pouštěl jsem Torpy. Jo, já se točím. Dobře. Ty čípu ty Torpy do ruce přece, ne? Jeden tam je? Tam zabírá večko. A to je to zabila taky, že? Tohle by byla dotřelejka. Dál smázný. Může. Já to čekáme nohu, že? Já jsem mu torpeda pouštěl, víc mi to. Ale prdeli. Tohle dvojky. Jsem ono mi pouštěl, trošku jsem se potřeboval na to, víš, natočit, aby jim to mohl vypustit. Mohl si pocit za brakem? Ještě musí krešičku, asi na Ačko, jo, my si pojedem. Tam je jedna. Kreš pojede asi Ačko kepnout, tam je pojedem naproti nad. Ty jo, my si vidíte torpy. Ty vole. Aha. To bylo tak, ty vole, se dostal za 4 jenom. Takže my jedem na Bčko. Víte na B. S Moskvou. No, já to, Kreši, mám jít s tebou, nebo? Jeď s ním, ale já si to jedu náčko. Já než teda, byl bys tam asi rychlejc, no, asi na tebou 7 kiláků. Pavlo, máš ještě rád? No, oni nás jinak jako porazí, že? Ne? No, Pavlík je vlastně dělal. Pavlík máš rád? Jeď, Ačko, ty jsi blíž, ty jo. Já valím na Ačko, ne, ať se tady nemotám. Já ti právě na Bčko s rodinem, ne, ho podpořite. No, on bude ale dřív na Ačko, bude Pavlík, než já teda. Do Torpům, ne, nebo já nevím. Pavle, víš co, víš, Ťáčko, on určitě pojede z Bčka na Ačko. A my pojedeme kepnout z Bčka. Já už se nikam nemotám, jedu na Ačko. Tak, správně. Jo. Dobře, dávám brzdu. Nebrzdí, jeď. Ako, dobrý, čtvrtku zatím. Teď mě skončilo echo. Jde tady, jo? Jo. Tak to baka. Jo, jedu čtvrtku jenom. Myslím si je pustil, že? Torpy jedou. Já zatím nesvítím. Dobrý. To je dla tě trebí, ne? Sraz koukám na to. Naštěstí, ne? Ne, už to točí. Máš asi blikou radarem. Jestli svítíš, Pavle, já nevím. Právě, že... Hrajte, no, dělejte něco, jako čas letí. Už nás třebí, Tak se to musí kepnout. 10 minut do konce, to musíme dát. No, je. Řekl někdo ze záhroby. Poslední slova před smrtí, ale to dáváš. Ty můžeš přidávat klidně. Vole, kresi ta pláka nad kouci papi, vole, když se bych volával na středu, vole. Jak mi to skáče, už mi to vás ukazuje sen. Noby, ty svítíš toho, nebo ne? Ty svítíš nebo ne, Noby? Já nesvítím, to bych hlásil, ne? Asi jo, asi nebije čeká, víš, zmetek. Protože já nesvítím. Teď mě skončilo echo. No, zastavíš kepování, kepneme a snad nás neví torpy. Tak já si myslím, že to vydržím ještě. Tak ty jo, já taky snad. Musíš koupit všechny. No, to je pravda, no. Počkej, už tady třeba koupit dvě, ty tři.
jdeš už 2 hodiny. Svítím. No hurá. Je brzo. Taky svítím. Obyčí vás, no. Taky svítím. Hlavně hoď tu ne, ty máš proti torpu, ne, na 5. Mám. Hoď, aby jste viděli. Vždyť mám. Tímhle tohle za 6 vteřin 2. Já mám ještě 4 minuty, lice. Já mám ještě minutu 40 echo. Ty jo, to byla ostuda. Já mám minutu 40 echo ještě, no. Minutu 30. No, to byla fóra. Fór svítím, permanentně svítím. Reši, tyvo, tak co tam, tyvole, jeď někam, tyvo, na střed. Už jedou. Točím, nebo. Akorát to trvá. No být, já si jeď kepnout, já jedu zpátky na... Já teď mám práce. Můžeš kepovat. Nebo. A já jedu zpátky. Dvě. Jde straž Mikulášem v červenci. Teď se opravíš, vole, a jdeš důlit, dáš ti druhý. Sněhulaka vyžňa. Další torpy, Nubi, už si stoč. Já furt točím, čekal jsem to. Pěče, to je buzma. Může zkoušet, vole, na někoho jinýho, je to. Taký pomalý torpy, ani to nejede. To jsem viděl, jak si dostal uvět. No tak, do boku mi, že jo, to je jako nedá dotečit se. Však jo, já se vracím zpátky na to cvičko, aby to nemohlo. Ale to se trapí, ne, 4 lodi, že mi tady jednu. Kreší. Budou ty hráči, co už nehrajou, ty vždycky. No, ale my jsme si jim udělali pro toho nejvíc, víš? S tím návodem nevadí. Jo. Mezi promiň, za 2 minuty mám 72 tisíc, ty máš 2 kily, máš 100 a bys mi neudělal nic. Ne, vy, ty? To stačí 72 za 2 minuty. Svítím. Jedná se o remič, ale jedná se o to, že jsem se hrál. Ne. Výborně, Ivánku. Jsou srandičky, jo. 19 bodů, no, jsme jistili posledního zabít. To je samá výhra, ty ve skutečný. O ježišmarja. 7 000 volných. Ale když hrajeme, to vyhráváme.